Ahoj, po další pauze bych vás chtěl přivítat u dalšího videa, tentokrát o knize Planeta Eden od Stanislava Lema. Pokud jste sledovali moje předchozí videa, tak víte, že jsem tady mluvil o kuklách Johna Windema, o Bradburyho Martianské kronice a vlastně mám dojem, že ta Planeta Eden do téhleté série trochu zapadá, protože je to také sci-fi, které tu sci-fistickou složku používá k tomu, aby vyjádřila trošku něco jiného, trošku něco hlubšího, nějakou metaforu nebo podobenství. Planeta Eden do téhleté řady vlastně zapadá tím, že v sobě také skrývá určité hlubší poselství, nějaké dilema, něco, co se skrývá pod povrchem toho sci-fistického tématu. Stanislav Lem napsal příběh o 6 astronautech, kteří přistanou na jim neznámé planetě a začnou ji prozkoumávat. Ovšem to, na co narazí, se trochu vymyká z jejich dosavadní zkušenosti, protože obyvatelé téhle planety s nimi vlastně vůbec žádný kontakt nechtějí mít. Když se kosmonauti vydají na průzkum, tak zjistí, že se společností, která na té planetě žije, je něco velmi, velmi špatně. Stanislav Lem tuhletu svoji knihu koncipoval vlastně jako takové etické dilema, jako nějaký morální problém, který ti kosmonauti musí vyřešit a který vlastně nemá dobré řešení. Mají se snažit nějakým způsobem těm obyvatelům té planety pomoci, mají zasáhnout do toho vývoje té společnosti, aniž by předem tušili, co se vlastně stane. Mně se Planeta Eden líbila mimo jiné i proto, že Stanislav Lem v ní velmi umně používá motivy, jako jsou totalita, diktátorství, ale i dezinformace a nadřazenost jedné skupiny nad druhou. A to z té knihy dělá vlastně velmi současný příběh, který sice má určité motivy sci-fi, ale je zcela nadčasový. Možná už jste si všimli, že od Stanislava Lema jsme jeden titul již vydali, jmenuje se Příběhy pilota Pirxe a Planeta Eden je druhým dílem této autorské řady. A nyní připravujeme díl 3, román Nepřemožitelný, který by měl vyjít za pár měsíců. Ještě bych rád zmínil 2 jména, která mají velký podíl na vzniku té knihy v této podobě. Jednak jméno grafika Milana Malíka, který je autorem obálky, a jednak jméno Františka Novotného, který k Planetě Eden, ale i k pilotu Pirxovi napsal skutečně vynikající doslovy, které stojí za to číst.